jednou zdravím všechny, kteří jste přišli na toto vysílání a téma dnešního živého vysílání zní partneři, kteří nás pouze okrádají o čas. Takže já bych začala na úvod tím, že hodně lidí žije ve vztazích, kde tak nějak intuitivně pociťují, že nejsou spokojení. To znamená, že ty vztahy drží na sílu. Někdo se vymlouvá na různé vnější podmínky, že by to sám finančně neutáhl, že by se musel odstěhovat a nemá kam. Někdo používá důraznější argumenty, že to je kvůli dětem, nebo že to je kvůli rodině, nebo že to je kvůli tomu, že vám je druhého líto a tak dále. Ale všechny tyto argumenty ztrácejí na síle, pokud se objektivně podíváme na to, že každý jsme zodpovědný za svůj život, každý máme jenom jeden, každý den můžeme žít jenom jednou a pokud se nechcete na té životní cestě v cíli otočit a říkat si, že jste vlastně promarnili spoustu let jenom kvůli nějakým přesvědčením, které si táhnete ve svém podvědomí z dětství anebo z let dospívajících, tak je možná na čase zrevidovat naše vztahy a začít s nimi něco dělat. I když to dnešní vysílání je o partnerských vztazích, tak si myslím, že všech 8 typů protějšků, o kterých budeme mluvit, lze aplikovat i na vztahy ostatní, to znamená na vztahy přátelské, na vztahy v rodině a tak dále. Protože pokud je tam nějaká neprospěšnost toho konání, tak ta neprospěšnost konání tam je i v té obecné rovině. To znamená, nemusí jít o intimní vztah dvou lidí, ale může jít i o vztah, který vás trápí v úplně jiné sféře vašeho života. Tak začala bych teda první věcí, která je velmi důležitá a ve vztahu velmi destruktivní, a to je, pokud vás ten protějšek vidí pouze ve špatném světle. Jak bych to vysvětlila? Nikdo na světě není horší ani lepší. My jsme pouze jiní a jsme jiní naprosto ve všem. Máme jiné hodnoty, máme jiné geny, máme jiné prožité zkušenosti, máme jiné představy o životě. Každý člověk má jiné sny, má jiné přání a jiné vize. Když se naše představy nějakým způsobem vehementně rozcházejí a nelícují, tak opravdu nemá smysl se snažit druhého předělávat anebo žít v tom, že se druhý nějakým způsobem pod naším vlivem změní. Nepochopení té cesty toho druhého neznamená, že je špatná, ale je pouze jiná. To znamená, pokud na vás někdo nějakým způsobem manipulativně tlačí s tím, že byste něco měli dělat jinak, že je vlastně špatně, jak se chováte, že je špatně, po čem toužíte nebo za čím směřujete, tak je možná na čase popřemýšlet o tom, jestli jste ve správné místnosti se správným partnerem. Protože nedostatky má naprosto každý a úplně na každém je lze najít. To je fakt. Oni neznamenají, že jsme špatní a ukazují nám spíš jakoby neschopnost toho protějšku, ale hlavně neochotu toho protějšku vidět, co je na nás dobré. Takže pokud se ten protějšek soustředí opravdu ve většině případů na to, co je na vás v uvozovkách špatné, protože to špatné bývá jenom v jeho očích, nemusí to být špatné objektivně a už vůbec ne v očích několika dalších lidí, tak zbystřete, protože to vám bude velmi komplikovat život. A tato vlastnost lze velmi dobře detekovat už v počátcích vztahu, kdy se jí snažíme nějakým způsobem přehlížet. Ona totiž neexistuje absence složitých situací v životě, neexistuje absence neúspěchu ve vztahu, absence bolesti a tak dále. Ale nutná je vůle a chuť a snaha těch dvou lidí tyto problémy zvládnout. Pokud k tomu ten váš protějšek nějakým způsobem nemá chuť, nemá energii, tak nemá smysl s ním zůstávat, protože pak se může stát pro vás pouze a maximálně zdrojem ponaučení a nabití nějaké zkušenosti. Ale vztahy jako takové rostou v dobách, kdy se děje něco složitého.
něco komplikovaného. Takže ta první věc, pokud máte opravdu pocit, že váš protějšek na vás vidí z větší části pouze to špatné a pořád má pocit, že děláte v jeho očích něco, co se mu nelíbí, je to první výstražný signál, že to nemusí být partner pro náš život. Druhý bod. Pokud si na vás partner dělá vědomý čas a věnuje vám jeho energii pouze, když je ten vztah v pohodě, tak taky zbystřete, protože skutečné jádro toho vztahu vzniká opravdu v těžkých dobách. Tam se ukazuje, zač ten vztah stojí, jak moc je zdravý, jak nějakým způsobem má pevné základy. Pokud dokud se nic neděje a jezdíte na dovolenou a nebe je bez mráčku, tak váš partner relativně funguje, ale jakmile se něco děje, třeba onemocníte, nemáte náladu, něco vás bolí, musíte změnit plány, tak vnímáte, že už se mu to moc nelíbí. Tak to je druhý výstražný signál, protože právě v tuto chvíli by měl partner vás přesvědčit o té opoře, o té stabilitě, o tom, že je ve vašem životě přínosem a mělo by to být samozřejmě oboustranné. Takže pokud prostě vnímáte, že dokud ten vztah plynul relativně v klidu, a to můžou být měsíce a u někoho i roky, a potom se vlastně něco jakoby stalo nebo zkomplikovalo a s partnerem to začíná být obtížné, tak sledujte jeho reakce, jeho ochotu v dobách zlých prostě vám pomoct upozadit sám sebe a dávat vlastně té energie víc, která se vrátí zase jemu, až to bude potřebovat on. A pokud se stáhne a nemá k tomu chuť ani náladu, tak znova zbystřete, jestli je to ten protějšek pro život, o kterého stojíte. Třetí bod je oplácení věcí. Víte, spousta lidí má pocit, že do vztahu investují vždycky část sama sebe a investují tam i určité jakoby hmotné atributy. Ale pokud ten partner nebo ten protějšek má pocit, že za každý dárek, za každou časovou invenci, za každou pomoc, za všecko, co vám prostě pomůže, může jakoby očekávat něco zpátky, pokud vám to předhazuje, vyčítá, pokud tam vnímáte takový ten jakoby podprahový tlak, že ten člověk opravdu čeká, že mu to nějak vrátíte, tak to není partner pro vás, protože ve chvíli, kdy vy chcete prověřit ten vztah, tak je to vlastně velmi jednoduché. Vy můžete investovat část sebe, můžete investovat energii, můžete investovat nějakou pomoc, můžete investovat nějaký dárek a nic nevyžadujte. A počkejte a pokud vydržíte a počkáte a uvidíte, zdali ten partner bude mít časem nebo nebude mít chuť tu energii udržet v rovnováze a zase něco rád udělat pro vás, tak se na tom strašně rychle ukáže to zdravé jádro toho vztahu. To znamená člověk, který pomáhá, který dává, ale vlastně už verbálně avizuje, že za to něco očekává nebo že byste za to měli být extrémně vděční, že byste to měli nějakým způsobem oceňovat a vracet, tak to není ten člověk pro vás, ale člověk, který to dělá bezpodmínečně a vlastně nic za to nechce a ve vás to vyvolá pocit, že třeba uběhne pár týdnů nebo měsíců a máte chuť mu to vrátit na té přirozené bázi, tak nějak by to v tom vztahu, kde je rovnováha, mělo vypadat. Takže to je bod 3. Bod 4 je čas jako takový, protože spousta z nás si neuvědomuje, že i když s partnerem trávíme někdy čas každý den, tak mu vědomý čas nedáváme žádný. Je hrozně hodně lidí, že opravdu jakoby jsou nezdravě závislí na partnerovi, to znamená, vyzvedávají se vzájemně v práci, pak jsou spolu až do večera, ale vlastně ti lidé spolu nejsou, jsou jako dva cizinci na jednom místě. A pak je spousta vztahů, kdy ti lidé se vidí jednou týdně, nebo jeden žije v zahraničí, maximálně si zavolají, ale oni spolu jakoby vědomě jsou, oni si zavolají a oni
vědomě spolu kooperují. A tam je hrozně důležité popřemýšlet o tom, jestli váš čas, který trávíte společně, je vědomým a prospěšným a hlavně přínosným časem pro vás. To znamená, jestli vám to něco dává, jestli vás partner naplňuje, jestli vás inspiruje, jestli vás posunuje a poslouchá, napřed tedy poslouchá, co chcete, po čem toužíte. A pak vás k tomu jakoby posunuje, jo, vede, nevadí mu, že třeba bude muset s vámi oželet víkend, ale pošle vás na seminář, kde vy máte chuť se něco naučit. Tyhle ty nuance je hrozně důležité sledovat, protože někteří partneři jakoby za takovou tu clonu toho, že vlastně chtějí být s vámi, schovávají to, že jim vůbec o váš dobrý, jako, dobrý pocit nejde. Protože je to spíš takové sobecké majetničení, ale není tam to, že by vás nějakým způsobem opravdu inspirovali, že by vám dali energii, že by vám řekli, to určitě udělej, protože potom bude šťastný nebo šťastná a tak dále. Takže to si pohlídejte, to mi přijde hodně důležitý a já si pamatuju, když mi bylo třeba kolem 25, že jsem s tímhle měla problém s jedním partnerem, jo? Že jakoby všichni měli pocit, že mě má hrozně rád, protože chtěl být pořád se mnou, opravdu pořád. Bylo to časem únavný a nesnesitelný, ale v tu dobu jsem to tak nějak ještě zvládala, ale spíš jakoby jsem vnímala, že s ním jsem, ale vlastně nejsem. Protože já jsem měla v hlavě plány a vize, které jsem chtěla naplnit, které jsem nějakým způsobem chtěla uskutečnit a on mi vždycky v uvozovkách vysvětlil, že není nic jakoby výš než to, že jsme spolu a my jsme byli spolu a de facto jsme vůbec nic nedělali, nic přínosného ani pro jednoho z nás. Takže tam byla jeho nezdravá závislost na mě a taková moje jakoby etapová submisivita, kdy já jsem to prostě trpěla a nebyla jsem schopna se v tom věku úplně vyhranit a říct mu, že si myslím, že mám nárok i na to splnit si svoje sny. Takže pozor na to, mnoho žen tady v tom žije, mnoho žen se bojí vyhranit jenom proto, že třeba mají strach, že o partnera přijdou a tak dále. Ale znám i muže, kteří to tak mají, kteří opravdu ze strachu, aby nepřišli o vztah a o partnerku, ke které něco cítí, tak třeba nechodí jednou týdně na tenis s kamarádem, protože ona si to nepřeje a tak dále. Takže najít takovou tu rovnováhu, čím víc budete váš protějšek inspirovat a posouvat ho k jeho snům, tím víc on bude šťastný a tím víc on vás nebude vnímat jako kouli na noze, ale jako někoho, o koho právě vůbec přijít nechce, protože bude vnímat, že mu dáváte tu energii ke splnění těch jeho tužeb. A to je opravdu strašně důležitý. Pátá věc. Minulost. Partneři, kteří neustále něco hledají ve vaší minulosti, kteří tam šťourají, kteří skenují, kteří nějakým způsobem vám předhazují, vytahují věci, které se vám nepovedly, za které se stydíte, které se vám nějakým způsobem nevydařily, které jste nedotáhli a vždycky jako dovedou v určitou chvíli tyto věci proti vám zneužít, nejsou ti, který byste měli vedle sebe mít. Toto je pro mě poměrně bolestné téma, toto mám za sebou. Vím, jaké to je, když někdo prostě vytahuje nějakou vaši traumatickou zkušenost, kterou vy jste dávno uzavřeli, s kterou prostě jste se naučili žít. A ten druhý člověk, když vám chce ublížit a neví, jak na to, tak se snaží vždycky z té minulosti jako něco vytáhnout a předhodit vám to. Takže minulost není vůbec důležitá, pokud vy jste s ní srovnáni a dá se říct, že vašemu protějšku do ní nic není. Buď vás převezme jako komplexní balíček, do kterého minulost patří, ale ta rozhodně nedefinuje budoucnost. Tu definuje to, co bude teď v přítomnosti. A nebo ne, a potom s takovým člověkem nebuďte. Pokud máte vedle sebe člověka, který opravdu řeší vaší minulost neustále,
který vás prostě ponouká k tomu, abyste měli pocity sebelítosti, abyste měli pocity studu, abyste měli pocity viny, tak s takovým člověkem vztah rychle ukončete, protože ten pro vás bude velmi destruktivní a stejně ve finále ke společnému a naplněnému štěstí nikdy nedojdete. Takže jakmile někdo nenormálně hrabe ve vaší minulosti a jakmile někdo zneužívá to, co se vám stalo, k tomu, co je teď, běžela bych rychle pryč. Šestý bod je strach. Pokud máte vedle sebe protějšek, který ve vás vzbuzuje strach, a teďko nemyslím extrémy, jako je fyzické jakoby násilí anebo jakoby strach z tohoto gardu. Myslím teďko strach, jakoby, že ve vás vyvolává manipulativníma větama takové ty pocity, že ho nebudete už moc přitahovat, nebo že se stalo, že už jste ho nepřitahovali, nebo strach, že odejde, nebo strach, že ho v něčem neuspokojujete, strach, že je někdo lepší. Pokud ten člověk velice, velice účinně manipuluje s podobnými větami, když se třeba nepohodnete a vy vnímáte, že se potom prostě něčeho bojíte, že o něj přijdete, protože ho jakoby neuspokojíte na nějaké rovině, tak si velmi dobře rozmyslete, jestli s ním chcete váš drahocenný čas trávit. Protože ten člověk, který vás bude bezpodmínečně mít rád, nebude potřebovat ve vás vyvolávat jakékoliv strachy, jakékoliv pochybnosti, jakoukoliv sebelítost, jakoukoliv vinu, sebemrskačství a tak dále. Takže jestli toto prožíváte, a to se děje velmi často, tak oznamte partnerovi, že takto žít nechcete, že v těchto emocích nemůžete šťastně fungovat, a nebo se na to vykašlete, protože problém má ten člověk, který toto dělá, ne ten, který je toho příjemcem. Ten s tím má problém, až když si to nechá dlouhodobě líbit a nějakým způsobem tím nechá narušit celý svůj partnerský život a vlastně dochází k tomu, že pak nejste schopni jakoby naplnit se tím štěstím, protože jste neustále ve strachu, co se zase bude dít. Takže pokud cítíte ve vztahu jakýkoliv druh strachu, opět zhodnoťte, jestli vám tento vztah za to stojí. Dalším bodem je, že máte vedle sebe partnera, který jakoby uhání k cíli, jo? Který chce pořád víc a víc. To znamená, máte pocit, jak když jste s ním na nějakých závodech, to znamená, on dosáhne nějaké pozice v práci, má hned jakoby nastavenou další laťku, nebo si koupíte nějaké auto, už jako básní o tom lepším autě a on vlastně furt jakoby běží, běží a běží. A vy se začnete cítit špatně, protože on vůbec nežije v přítomném okamžiku. On není schopen prožít ten šťastný okamžik tady a teď, není schopen vůbec se zastavit, takže vy vlastně vedle něj jenom vlajete. On pořád běží k různým těm cílům a tím, jak je zahleděný opravdu do té daleké budoucnosti, tak není vlastně vůbec schopen v klidu vědomě vnímat tady tu přítomnost, tady ten okamžik. To je pro vás taky špatné, no ono i pro něj, protože většina těchto lidí, kteří to takhle dělají, tak ztrácejí ty vztahy. Nakonec prostě ten protějšek najde někoho, kdo ten čas na něj má, nebo kdo si na něj ten čas udělá. A pak tento běžící partner většinou běží teda po té cestě dál sám a v tom cíli zjistí, že vůbec to, co si vysnil, nemá v jeho životě takovou hodnotu a ani emoční dopad, jaký si myslel, že to bude mít. Takže to jsou pak takový ty zapšklí jedinci. Ale pokud vedle sebe máte někoho takového, zkuste s ním napřed promluvit, jestli nechce zvolnit tempo a nechce vědomě žít s vámi tady a teď. A pokud uvidíte, že se vaše slova úplně míjí účinkem, opět si zhodnoťte, jestli to má nebo nemá pro vás smysl. Protože vedle takového člověka, kor třeba s malými dětmi, budete nešťastní, protože
Vy byste chtěli s někým sdílet, partnerství je hlavně o sdílení, ty pokroky, prožívat ty okamžiky a oni vlastně se pořád posouvají do budoucnosti, kdy ten druhý se vám snaží nějakým způsobem namluvit, že až dosáhne XY, tak už to bude lepší. A pak si zase dá nový cíl a on vlastně pořád běží před vámi a nejde s vámi. Posledním bodem je taky zvláštní věc, že dejte ruce pryč od lidí nebo od protějšku, který očekává, že za něj budete řešit jeho potíže. Hodně lidí si myslí, že v partnerství by to mělo být tak, že když teda je nějaký problém, tak ten druhý by zřejmě ho měl vzít a tomu druhému ho vyřešit. Není to tak. My jsme zodpovědní každý za svůj život. To, abychom se posouvali, abychom rostli, abychom měli zkušenost, abychom nějakým způsobem se mohli cítit dobře, být na sebe hrdí, mít nějakou sebejistotu, mít nějakou sebeúctu. K tomu potřebujeme řešit svoje problémy sami. Ale ten partner by tady měl být od toho, že nás právě k tomu bude inspirovat, že nám nebude házet klacky pod nohy, že nás podrží, když nám bude chvíli smutno a zase nás posune dopředu. Takže je špatné, pokud toto nedělá, ale je i špatné, pokud by chtěl jakoby ty vaše závazky a složitosti přebírat, protože tím vás vlastně oslabuje do budoucna. Takže hledejte partnera, který vás vždycky bude inspirovat na cestě k tomu problém zvládnout, bude tady stát jako skála, o kterou se můžete opřít, ale zároveň vám dá důvěru v tom, že opravdu to dovedete vyřešit. A tím neříkám, že vám nemůže pomoct nebo poskytnout nějakou radu, ale neměl by přebírat vaše potíže. Měl by tady být opravdu pro vás v tom gardu, že vám řekne, že i kdyby bylo nejhůř, takže můžete mu říct o tu radu. A měl by vás pořád jakoby postrkovat k řešení toho problému, ale ne silou, ale tím, že vám půjde příkladem. Pokud tohle v partnerství funguje, tak oba ty lidi nezávisle na sobě, vlastně s tou stabilitou v zádech od toho druhého, rostou, zvládají mnohem lépe ty situace, komplikace, překážky, zároveň nabírají zkušenosti a cítí se vnitřně jistěji, sebevědoměji a jsou na sebe hrdí, protože když se otočí pak přes rameno, tak vidí ty výsledky, vidí, co všechno dokázali zvládnout. Takže toto je takových hlavních 8 bodů, na které je fajn si dát pozor, jak ten druhý člověk nebo ten váš protějšek se k tomu staví, protože my máme většinou velmi často mlhu před očima a snažíme se spoustu věcí u toho druhého omluvit, nevnímat a přitom naše intuice řve jak na lesy, že se necítíme dobře a že něco není v pořádku. Takže pokud jste se v nějakém tom bodu našli nebo nedej bože ve více bodech, tak opravdu zkuste v klidu a objektivně popřemýšlet o tom, jestli ten vztah, který máte, je opravdu ten, který mít chcete, který vás inspiruje, který vás posouvá, který vás nabíjí, který ve vás nevyvolává strach, který ve vás nevyvolává pocit viny za to, jestli se něco stalo v minulosti a hlavně, který vám dává partnera, který s vámi věci sdílí, posouvá vás a posiluje, místo toho, aby jako utíkal 4 metry před vámi a ohlížel se přes rameno, kde jste. To je hrozně důležitý. Já vám moc děkuju, že jste byli na tomto vysílání. Chtěla bych vás zároveň srdečně pozvat na zítřejší živé vysílání, které proběhne tady na stránce v 10 hodin dopoledne. A budu moc ráda, pokud teda přijdete, pokud máte čas. A jinak vás poprosím, abyste mi napsali, jestli chcete do komentářů pod záznam tohoto vysílání, jakou vy máte zkušenost, třeba v partnerství, ve kterém už nejste, nebo s čím bojujete, nebo co jste si uvědomili. A já vám slibuju, že na všechny komentáře během večera odpovím. Takže se mějte krásně a děkuju, že jste.